že vzhledem k tomu, že ten školní rok, jak někteří víte, byl pro mě docela dost náročný, tak jsem tu předehrávku odsunula na tento termín, domnění, že už budu mít větší klid. Opět opak je pravdou, a navíc ještě některé děti měly nějaké zdravotní problémy, slečna hraje divadlo někde v Čechách, takže minimálně 3 děti musím omluvit z dnešního koncertu. A tak právě i Verunka, kterou jste slyšeli v úvodní skladbičce, měla se svým bratrem a ten je taky pryč, tak jsem na něho zaskočila. Její sestra tam má zlomenou ruku a tak by mohla pokračovat. Takže proto doufám, že dnešní předávka bude o to kratší tím pádem a můžeme jít potom rychle na nějakou zmrzku, tam máme takové teplo. A teď poprosím žáky druhého ročníku, který zahájí Adam Proč, po něm vystoupí Gabi Kalosertová a nakonec Kateřina.